že samice, které jsou nápadně menší, se narodily obě tady v zoo. Ta, která teď přináší balonek, se jmenuje Fanny, narodila se v roce 2004. No a poslední lachtán, samička Betty, ta se narodila v roce 1999 a opět to bylo tady v zoo. Co je potravou lachtanu, tak to není složité poznat, jsou to samozřejmě ryby. Ryby, které musí být jenom mořské, to je strašně důležité, protože lachtan je mořský živočich a kdybychom jim mohli...